zkus skoordinovat ten kříž s tím cílem. Já se bojím. Neboj se. Chtěl jsem vyhodit tribunu do vzduchu před 1. majem. Tribunu do vzduchu? No. V 84. roku. To byl taky život. Komunistický. Každý z nás má zkrátka možnost pochopit, že i on, byť by byl sebebezvýznamnější, může změnit svět. Chceli jsme dokázat redaktorům Rádia Slobodná Evropa, kteří tvrdili, že jsme lahostajný zbabelý národ, že tu existuje skupina, která je ochotná a rozhodnutá postavit se na odpor proti režimu. Jadro našej odbojovej skupiny sme tvorili štyria. Učíte niekoho diverzní činnosť? Áno. Je to muž nebo žena? Ja, dvaja moji kamaráti a jedna žena. No, mne skôr ten úsmev ostal v pamäti. Taký v štýle Monalízy. Milujete ji? Ne. A proč střílíme do těch byst? To jsou představitelé té komunistické ideologie. Je to, má to určitý symbolický význam, ale samozřejmě dneska jsou to bysty a zítra to bude něco jiného. To uvidíš sama.